Dne 21.10. jsme se byli podívat na netradičním Halloweenu. Zájem byl veliký a po zaplacení 20 korun si děti mohly vyzkoušet spoustu tematických aktivit. Líbí se ti na téhle akci? Jo. Jo, líbí. Je to tady dobrý. Přesně se ti tady líbí, nebo co jsi tady vyzkoušel? No, nejvíce mi líbilo tady v tělocvičně, jak se tady jezdilo na tom skateu na břiše. Tak asi se mi nejvíc líbilo tamhle to, jak tady je koření, že čucháte a musíte poznat, co to je za koření. Už jsi někdy byl na nějaký podobný akci? Ano, já sem chodím každý rok. A půjdeš ještě na nějakou teda? Předpokládám, že příští rok sem půjdeš zase. No. Co si tady děti na té akci můžou vyzkoušet? Tak protože se blíží Halloween, my ho máme sice skoro o 2 týdny dřív, tak samozřejmě všechno strašidelné a tajemné, takže na nás čeká seska odvahy, výroba tajemného lektvaru, svítící balonky, které můžou pomoct duchům na cestě, nebo halloweenské kolíčky a podobně. Probíhá tato akce pravidelně? Pravidelně každý rok, vždycky ke konci října. Na jaké další akce od DDMK se můžeme těšit? Tak v nejbližší době bych vás chtěla pozvat na Antidepku. Je to 4denní divadelní festival, který začíná v listopadu a určitě stojí za to, když se chceme bavit o těch obrovských akcích, které děláme. Děkuju. Tato akce ve Slezské ulici měla velký úspěch. Pokud se vám to líbilo stejně jako nám, neváhejte přijít i vy. Michal Svoboda, TV Inbox.